Vítejte u Čakovických zpráviček. 2. června odpoledne se u fontány před Čakovickým zámkem uskuteční akce pro děti a mládež. Je nazvaná Finišujeme a pořádají Dům dětí a mládeže Praha 9 už od roku 2017. Mimochodem, chodníky kolem fontány se dočkají rekonstrukce. Převážně mlatový povrch, který už je ve špatném stavu, nahradí žulová mozaika. Městská část by v budoucnu mohla pod svou správu dostat vybrané místní pozemky, které patří státu, ale ten pro ně nemá využití. Jde většinou o pozemky menší výměry, ale je mezi nimi třeba také jeden, který se nachází pod Čatnami TJ Avia. Městská část na dotaz magistrátu, zda by o pozemky případně měla zájem, odpověděla kladně. V Dejské ulici v blízkosti střední odborné školy a učiliště bude vybudováno 18 nových parkovacích míst. Ta budou sloužit kromě školy z části také pro veřejnost. A to je od nás pro dnešek vše. Tak na viděnou, zase příště.